Kuku. Kluci. Moje utkání začne zhruba za nějakých 13 minut. Znovu opakuje Česká republika vede 1-0. Velká sluha pro Pacifiku, protože ten navíc v sobotu hraje velice ráda, co se ještě dostaneme. Určitě, tak jako vést 1-0 a mít teďka jakoby řeknu na to, určitě jako bude dobrá zpráva a kdyby se podařilo, že to bude podnežku 2-0, tak je to více výborný začátek. Jak jste vnímala šance obou týmů, protože jednými favoritkami jen i podle mě expertů a třeba samotných kanceláří byla Česká republika, ale jak jsi to vnímala? Já jsem to vnímala taky tak, protože svým způsobem ty šance, řeknu, když se podíváte na ten výsledek, že se dalo říct, že jsou na tom tak jakoby stejně, ale vzhledem jakoby k tomu, jak se rozehráli, jak ten rok začal a v jaký herní pohodě jsou, tak určitě naše holky jsou ve větší výhodě a ve větší pohodě. To znamená, jakoby, asi bych věděla s tím, že prostě to budou jakoby naše holky. Fed Cup je něco jiného než je turnaj, je to vůbec to není jednoduché. Přesto si myslím, že opravdu je to znát a naši mají tak jako pokrok na vse. Lucie Šafářová a její slova poutězem zápase. Česká tenistka Lucie Šafářová bude možná tam nejlepší, jeden z nejlepších výkonů za Fed Cupu vůbec ve své kariéře. Hrála velmi dobře a velmi ráda jsem takhle vyhrála začala to utkání, ale doufám, že tyhle výkony se budou ještě zlepšovat. Je výstup České republiky do tohoto Fed Cupového zápasu. Možná jako před 4 lety, kdy jsme se vyhráli v Bratislavě ve stejném tenisovém areálu 5-0. Určitě já doufám, že to taky bude pokračovat, doufám, že to nakonec začne dočasný a že jsem si dělá, že získáme 7 gól. Vzpomněla jsem si v průběhu toho zápasu na 4 roky staré vzpomínky, protože byla to stejná situace. Opět proti Já? Právě nechci, aby to odhrávalo. A já chci. No. Oni mě na to neptají. Jdi si hrát s bratričkem. No, jdi. Tady vlastně ty pěkná fotka Česko, jak tam leží. prvním setu 10. hra, protože vy jste Jsou děti v hlavě a tam jsou tam všichníš, ještě mám 20 tam nejde. No, je tam tma, tam bohužel moc vidět není. Pokud jste se dostala do výměny, tak jste téměř nekazila a jakmile jste měla trumfy na své straně, řekl bych, že herně jste měla obrovskou převahu, pokud Daniela samozřejmě nechtěla. Je to opravdu sedlo, já jsem se na tom počil velmi dobře a jen doufám, že to říká přijde tak. Co očekáváte od následujícího utkání, Smitová Cibulková? Tak určitě to je zase velmi těžký zápas vyrovnaný, ale vytratím se na výborné výkony a myslím, že ten super trénové hrál velmi dobře a věřím, že vyhraje. Kam se jdeš? No kam se jdeš? Kluku. Kluku. Kolikrát vyhrálo Československo pohár federace? Za A jednou, za B 3krát, za C 5krát. Správné odpovědi. Kluku. Jdi si hrát s bratričkem. No? Jdi. 0609. Dnes se získá víkendový pobyt pro 2 osoby ve Špidlerově Mlýně. Více najdete na www.podvživě.cz. Barbora Závalová-Klícová nám teď přiblíží, jak trávili čas hráčky před prvním zápasem. Jsem banky tam jsme ještě holkama přeci koupit nějaký věci, že to nebylo, že mě vydám to všem způsobila, aby jsme vypadali stejně všichni. Bylo hoště. Už. Ale nebylo Bavila tebe atmosféra Fed Cupu a ten týden vlastně
ten utkání začíná už podívat. Ano, určitě, ale tam je vlastně, liší se to o tom turnaji, o to turnaje, protože vlastně tam je jakoby další příprava, řeknu na ten trénink. Kluci, Občas si dělal obrovský teplotní skok. já vím, v noci byla +7. Kuku, kluci. Jdi si tam taky, jdi. Jdi si tam. No, jdi si k bratřičkám. Rusek finál a Češek je mezi stovkou nejlepších tenistek světa hned 9. Nejlepší z Češek je To tlus těší. stránky díky finále Australian Open polepšila o 10 body. 28. místa na 18. Také druhá nejlepší Češka Lucie Šlacházová v Austrálii polepšila a zvedla se na 30. místo. Je to opravdu velký úspěch, protože když se vezmeme na různé jiné velké země, zahraničí, tak se snaží vysvětlit hráčské světové 50 a nejsou toho schopní a my se máme hned 9, takže myslím si, že je to opravdu úžasné. Jak to vždycky kamarád není trénink, takže ale teda myslím si, že se na ně každá země hodně přijde za to a třeba si to velmi pogratulujeme, jako celé konferenční stávu a tak. Ty vztahy tam jsou super a myslím si, že tolik zemí nemá tak jako by kamarádské holky v tom tenisu. Je vidět, že opravdu na sebe pracují hodně a je to vidět na výsledcích a je to tam zbytečné, já jsem se dělala, že jsem se přesně změnit a jde to správnou cestou. Taky nám ale stále chybí ta opravdu hráčka, Petra Kvitová je po 3 letech vlastně tou, která je první společnou radiku, která skončila. Petra Kvitová, na mou chvíli bude hrát proti Dominice Cibulkové. Pojďme si něco říct k ní. Já oceňuji hlavně její schopnost hrát na velkých turnajích, který se o tom mluvila před prvním zápasem, když vidíme její brillanty na Grand Tournech, tak No ty podívej, ten je vytrvalý. Já už se asi 20krát odkopla, aby si sem nilez a on je za... Jdi tam k bratřičkám, jdi. A v tom, že dokáže opakovat právě při těch velkých turnajích na velkých kursech, to je jakoby divize, která je nezbytná k tomu, pokud by jakoby chtěla nakouknout do top 10 nebo se tam držet, tak to je vlastně, kterou potřebuje a kterou má. rozvíce, víme, že umí zvládat, dejme tomu už od takové mladého věku důležité cíle. Člověk se rodí s nějakou psychickou odolnost. Jestliže jakoby někdo je hodně psychicky odolný, to je samozřejmě jakoby takové ještě na tom vyloučení. Jestliže někdo je hodně psychicky labilní, tak je samozřejmě mnohem těžší pro něj, že to by stabilně zvládat ty situace. To znamená jakoby u toho tenisu, profesionálního tenisu, to znamená v podstatě 12 měsíců v roce, stále zvládat, a jsou to turnaje, tréninky, všechno zkrátka přípravu, udržet se v maximální jakoby to formě, ale hlavně udržet konstantnost toho výsledku. To znamená, že je to o sebevědomí a je to tyto hráči dokážou udržet tu formu stabilně, ty turnaje po sobě mají stabilní výsledky. Není to takový takový jednou ano, 5krát ne. Tak posledně přesně, co si o vzestupu Petry Kvitové myslí její trenér a pak také nehrající kapitán. Jak to bylo hodně. Wimbledon byl mimořádná situace. Teda dostali je dvěstý výsledek a myslím si, že to je podobně jako kdyby Petroni je určitě ještě úplně hotová hráčka, takže tam jsou ty výkyvy, je pochopitelný a jakmile se dostane na to, že ty výkyvy budou menší a menší, tak bude stále víc a víc. Ještě nikdy neabsolvovala 14 dní soustředění bez nějakého zranění nebo nemoci, což se to povedlo stokrát. No a tak právě měla hned těžké první kolo s Petrovou v Brisbane a do toho se otýkla. Myslím si, že začala cítit od jednoho tréninku vlastně po tím zápasem začala cítit, že to nemůžu to dělat. Tak to vlastně pocity jako má, tak ten výkon zápas to zvedá. Ale Kvitová prožila také jednu nemoc
druhou zkušenost, a to po Wimbledonu, kdy postoupila do semifinále, tak pak odehrála 6 turnajů, kde vypadla v prvním kole. Ty jsi zažila něco podobného také po Wimbledonu, tak zkus trochu přiblížit, co se třeba mohlo stát v Hordě. Tam je strašně těžký nějakým způsobem jakoby ustát ten tlak, který najednou na vás je, protože v podstatě v tu chvíli se bere, že tento výsledek začíná být norma a vy byste to na každém dalším turnaji jakoby měl zopakovat.